ahoj, krásnou neděli. Jsem ráda, že jste si na mě udělali zase chvilku času. Dnes jsem vás chtěla vzít ven, ukázat vám jeden krásný a výjimečný strom. Jenže bohužel, ten strom roste u cesty a vždycky, když jsem začala natáčet, tak ke mně přišel nějaký člověk, aby si popovídal. Takže z natáčení nebylo vůbec nic. Ale představte si, krásný strom, smrk. Ale pozor, nemá rovný kmen. Nemá ani rovné větve, nemá ani rovné výhonky, ale na těch výhonkách jsou krásné červené šištičky. Vždy jsme si kupovali v zahradnictví tenhle stromek, tak nám říkali, co ho neberem. Že nemá rovný kmen, že není dokonalý. Ale kdo řekl, že zrovna dokonalé stromy musí mít rovný kmen? Právě v té nedokonalosti byla ta jeho krása, v tom, že byl výjimečný, že byl jiný než ty ostatní. Je to stejné jako my. Taky všichni nejsme stejní. Jsme jiní. A máme mnohé nedokonalosti. Ale Bůh nás má rád všechny takový, jací jsme. Neřekne, ty nemáš rovný kmen, tebe já nechci. Bere nás takový, jací jsme. A chce po nás jednu jedinou věc. Stejně jako on má rád nás, aby jsme my měli rádi i jeho. V dnešním evangeliu, které bylo zase podle svatého Jana, je to vlastně pokračování těch, o kterých jsme si povídali minulé neděle, tak Ježíš říká, jestliže mě milujete, budete zachovávat má přikázání. Tak, co tím chce říct? Nestačí mu jenom to, že ho mají učeníci rádi, ale ještě po nich chce, aby zachovávali jeho přikázání. Co tím myslí, tím je přikázání? My známe výraz přikázání ze starého zákona. Také někdy říkáme, že jsou to pravidla dobrého života, protože to nejsou příkazy, ale spíš nás mají uchránit před tím, aby se do našeho života nedostalo nic špatného. Asi bychom dokázali všichni vyjmenovat, jenom tak, že máme ctít vlastně rodiče, že nemáme pomlouvat, že nemáme lhát, že si nemáme závidět, krást, máme si svoje zdraví chránit a životy druhých, tak dále. Ježíš tady ale mluví o svých přikázání, má přikázání a učedníci moc dobře věděli, že myslí svůj způsob života. To, jaký má vztah k Bohu a jaký má vztah i k druhým lidem. A ten jeho vztah, jeho přikázání, jeho pravidlo symbolizuje právě kříž. Vztah člověka k Bohu a vztah člověka k člověku. Náš vztah k Bohu a náš vztah k druhým lidem. To jsou Kristova pravidla, Kristova přikázání, Ježíšův způsob života. Je to jednoduché? Není. A on to ví, proto učedníkům říká, a já budu prosit Otce a dávám jiného přímluvce, aby s vámi zůstal navždy. Ducha pravdy. Svět ho nemůže přijmout, protože ho nevidí a nezná. Vy ho znáte, neboť přebývá u vás a bude ve vás. Duch pravdy. Duch pravdy, duch smyslu života, duch síly v tom, že my můžeme následovat Krista v jeho příkladu, protože jeho způsob života je křesťanský způsob života. Je to taková životní filozofie, kdy na prvním místě budeme mít Boha a budeme vidět, nebo nebudeme zapomínat koukat kolem sebe, aby jsme viděli, jestli někteří lidé nepotřebují pomoc. Mít rádi lidi kolem sebe, i když to není někdy jednoduché, a mít rádi Boha, protože to je jediné, co Bůh chce. On ví, že nejsme dokonalí. Stejně jako není dokonalý ten strom. A já vám přeju, aby jsme se v následujících dnech i týdnech snažili ty naše nedokonalosti proměnit v tu krásu. Stejně tak, jako já vidím ten krásný strom být jiný a být výjimečný. Děkuji vám za dnešní chvíli.